Hornohuďský potok se začne rekonstruovat. Nová ordinace fyzioterapeutky je hotová. Ve Spělově se hrálo a tančilo. Děti čeká nové hřiště a družiny. Dlouho očekávaná rekonstrukce Hornohuďského potoka se po několika letech odkladů přiblížila ke své realizaci. Těžká technika by měla nastoupit do poloviny září. Oprava tady toho potoka je na spadnutí už dlouhou dobu. Nedávno, před 5, 6, 8 lety, proběhla ta oprava vlastně po Farskou zahradu zhruba. A ta oprava tady tohohle úseku, který je popadaný, se odkládala vlastně po půlročních intervalech neustále dál a dál. Nicméně teď o prázdninách už proběhlo předání staveniště oficiálně, probíhá tady vytyčování sítí. Koryto potoka, které spadá pod správu Lesů České republiky, je dlouhodobě ve velmi špatném stavu. Betonové opevnění je popadané, koryto je zanešené nánosy bahna a zarostlé. Oprava celé délky koryta se ale v letošním roce už nestihne, práce se tak budou muset přesunout i do příští stavební sezóny. Někam řádově tady po ten mostek, na kterém teďka stojíme, tak by měly probíhat ty největší práce v letošním roce a od toho mostku směrem k hlavní jsou potom plánovány ty práce na příští rok, na tu další stavební sezónu. V první části potoka dojde k rozšíření koryta směrem do zahrádek. Druhou část pak čeká kompletně nová výstavba betonových stěn. Tohle je výjimečně akce, kterou neplatí městy z Dolní Cerekev. Investorem tohodle jsou Lesy České republiky, protože to je správce tohodle potoka. Takže i když my jsme tady zajišťovali nějaké provizorní vůbec úpravy toho opevnění, ve finále ale stejně potom platili Lesy České republiky. Tady my máme poměrně velkou součinnost na té stavbě. To je to, co nás tíží a proč se o tom neustále bavíme. A druhá věc je, že se to velmi dotkne našich obyvatel tady v Kozí uličce. Celá stavební akce vyjde bezmála na 13 milionů korun. Zdravotní středisko v Dolní Cerekvi má novou ordinaci fyzioterapeutky. Prostory musely projít kompletní rekonstrukcí. Začalo to podlahama, přes elektriku, vodu, prostě úplně všechno se tady předělávalo. Kromě toho byla nutná také výměna oken, položení obkladů, do vybavení společných prostor novým nábytkem a výměna dveří. My teďka jsme v vlastně ordinaci v té fyzioterapeutky, vedle je kuchyňka, což bude vlastně zázemí jak pro praktického lékaře, tak pro fyzioterapeutku a i pro psycholožku, která tady má svoje prostory. A je tam zrekonstruovaná i toaleta a tím pádem vlastně jsme rozšířili toalety, že máme pro pacienty, zvlášť pro muže a zvlášť pro ženy. Provoz ordinace fyzioterapeutky by měl být zahájen v polovině září. Bude zahájen zkušební provoz, který bude trvat zhruba 14 dní, tam jsou nějaké podmínky hygieny, no a potom už by se asi to rozjelo naplno. Rekonstrukce prostorů, které mají díky výtahu bezbariérový přístup, vyšly na téměř 600 tisíc korun a byly plně hrazeny z obecního rozpočtu. Zpěv, tanec a veselí zavládl v sobotu 20. srpna u Spělovské zvoničky. Tady to tradiční posezení u zvoničky ve Spělově je vlastně taková malá spělovská pouť. Taková sousedská slavnost tady na zakončení léta ve Spělově je naprosto tradiční. Také v letošním roce zahrál k tanci i poslechu Doubend Polreichovi. Spělov ještě v letošním roce čeká několik stavebních akcí. Na návsi dojde k výměně obrub a na příjezdu od Cerekve k položení nového asfaltu. Věřím, že se v říjnu potkáme u nově zrenovované Božích muk svatého Františka za Spělovem. Ještě o kousek dál za Spělovem přidáme turistický rozcestník na to rozcestí Spělov Batelov Rohozná a v příštím roce bychom rádi osázeli tu jezdovickou spojovačku ovocnými stromy. Jen co skončil školní rok, vystřídali školáky ve školní budově dělníci. Jako každý rok o těch velkých prázdninách letních je ve škole velký stavební ruch. Nejinak je tomu i letos, kdy ty největší změny poznají děti tady na dětském hřišti. Odstranili jsme ten plot, který tady dělil historicky ta hřiště školková a školní, nebo družinové. Tak ten plot je pryč, hřiště bude společné pro obě dvě
části školy? Je to zaměřeno na environmentální pohybové prvky, to znamená, je tam část jak výuková, tak v podstatě i sportovně pohybová. Je tam velká spousta prolézaček, skluzavek, jsou tam takzvané hobití domečky, malinkaté domečky pro školkové děti, máme nové pískoviště. Jednou z dominant je velká zastřešená venkovní učebna, takže kromě naší aktuální nezastřešené máme ještě druhou. A plus jsou tam další výukové prvky na zejména životní prostředí a na přírodu, takže se tam děti naučí něco nového o ptáčkách, o zvířátkách, o stromečkách, o květinkách a podobně. Herní prvky jsou navržené pro děti od 3 do 15 let a poslouží tak dětem ze školy i školky. Velký úspěch je očekáván především od takzvaných hobitích domečků. Jak jsem to poprvé viděl, tak z něj vylezlo 6 dětí, až jsem si říkal, že se tam vlastně vůbec nemohli vejít. Zásadní proměnou prošly v letních měsících také školní družiny. Jsme hrozně rádi, že se povedlo zřizovateli zajistit v podstatě dotaci na to, že budou mít kompletně nové moderní vybavení ve stylu podobném, jako je cvičná kuchyň, to znamená velice jásavé moderní barvy, kvalitní materiály a v podstatě ty sestavy jsme si vybírali sami a nové stoly, nové židle, takže předpokládáme, že se to dětskám bude hrozně líbit také. Výstavba nového hřiště a rekonstrukce družin vyšly na zhruba 2,8 milionu korun, přičemž více než 1,9 milionu tvořily dotace.